Junior. Igore, drž tu ruku pořádně, ať ji můžu přišít. Jistě, pane. Tatí? Teď ne, juniore. Ale když já... Teď na tebe nemám čas, juniore. Když já bych ji chtěla ale pomáhat. To nejde, juniore. Vidíš, že tu mám důležitou práci. Dneska jsou ideální podmínky pro završení celého mého díla. A jen bys mi tu překážel. Tak si běž někam hrát a nepřekážej, ano? Tak jo, no. A je to. To byl poslední střih. Zbývá do těla jen vložit mozek génia. Dnešní bouřlivé noci konečně dovrším své úžasné dílo. Igore? Ano, pane? Přines mozek. Který, pane? Který? No přece mozek génia. Vědce téměř tak geniálního, jako jsem já. Mozek úžasného... A který to je, pane? Který? Ty se ptáš, který? Ach jo. Druhá řada, první mozek zleva. Dobře, pane. Jak úžasný večer. Konečně všem ukážu, že nejsem žádná nula. Konečně všichni pochopí, pane, že... Co je? Mohl byste sem, prosím, přijít? Asi tu máme malý problém. Co? Co to je? Kdo vytahal všechny ty mozky? Juniore? Tatí? Co to má znamenat? Říkal jsi, ať si jdu někam hrát? Juniore. A tak jsem... Juniore! Já to uklidím, ano? Mozek! Kde je ten mozek, co stál tady? Tenhle to byl. Jestli si je pomíchal, tak tě přetrhnu jako hada. Ne, určitě je to tenhle, vím to. Fajn. Teď mazej do svého pokoje. Ale tati, já už budu... Řekl jsem do svého pokoje, hned. Dneska večer už tě v laboratoři nechci ani vidět. Tak dobře. Takový nepořádek. Kluk mizerná. Igore, podej mi ten mozek. Tady, pane. Ano, ano, to by měl být on. Nikdo neměl tak krásně tvarovaný mozek, tak dokonale uspořádanou šedou kůru mozkovou, tak rovnoměrně srovnané mozkové závity. Jdeme dokončit naši práci, Igore. Ano, pane. Vše je připraveno. Konečně. Mé vrcholné dílo se naplní. Už jen jeden jediný krok. To je ono. To je ta správná chvíle. Igore, zatáhni za páku. Ano, pane. On žije. Povstaň. No, kde to jsem? Co to mám pro boha na sobě? To je hrozná móda. No, jak to vypadám? Co to mám za tělo? Kde je moje krásná postava? Kde jsou moje ňadra? Zrcadlo! Slyšíte? Přineste mi zrcadlo! Kde je zrcadlo? Juniore!